Bezmála 60 let stará tribuna, ktorá je součástí sportovního areálu na Strakonickém sídlišti, prochází v těchto dnech důkladnou rekonstrukcí. Už zanedlouho by ale opět měla sloužit veřejnosti. Tribuna u fotbalového hřiště musela být před několika roky vzhledem k havarijnímu stavu uzavřena. To působilo problémy zejména divákům různých akcí, kteří jen stěží hledali úkryt před deštěm nebo pálícím sluncem. Město, kterému sportovní areál patří, se proto rozhodlo, že tribunu opraví. Stavební firma v průběhu března vyměnila staré dřevěné podesty v prostoru sedaček i pod schodištěm. Navíc na několika místech nahradila i nosné trámy. Vedle toho byly natřeny lavičky a opraveny podpěrné sloupy. Během dubna ještě dojde k položení nové střešní lepenkové krytiny a úpravě zábradlí tak, aby se po tribuně mohly bezpečně pohybovat i malé děti. Rekonstrukce tribuny by měla být hotova na začátku května. Stavba vyjde na 1 milion 300 tisíc korun, z toho asi 160 tisíc tvoří dotace od Jihočeského kraje.